Tak ahoj, frontendisti, frontendistky. Já to tady završím tím, že nebudu vůbec povídat o rychlosti načítání. Co na to říkáte? Dobrý, tak jo, mám pravdu, nebudu povídat o rychlosti načítání, budu povídat o rychlosti zobrazení. To jsou, prosím vás, dvě věci, které je dobré odlišovat. Když zatím jsme se tady bavili hlavně o té rychlosti načítání, což je přibližně moment ve chvíli, kdy prohlížeč načte úplně všechno na té stránce, ale pak je ještě podstatný jeden moment a to je ta chvíle, kdy ten prohlížeč je schopný nějakou stránku zobrazit. Nemusí být úplně ještě hotová, ale je schopný ji zobrazit. Všichni to znáte, když si v metru zkoušíte zobrazovat zoufale v zastávce, vyťukáte adresu a zkoušíte si zobrazit nějaký super web, který není zrovna nejrychlejší. Tak k tomu se dostaneme. Protože jsme tady všichni technici, nebo skoro technici, jako já třeba, tak vám to můžu vysvětlit na tomhle slajdu. Vlastně celá ta pomoc téhle technologie nebo postupu je v tom, že určitou část CSS-ka inlineujete do stránky a zbytek CSS-ka nebo vlastně celé to ohromné CSS-ko, které máte na webu teďka, tak načítáte asynchronně. Načíst asynchronně CSS-ka bez pomocí hacku typu načíst ho JavaScriptem bohužel v tuhle chvíli nejde, takže si obecně tady v téhle technice nebo pracovním postupu si pomáháme hacky a relativně nehezkými věcmi. Myslím si, že časem tady tuhle technologii nahradí HTTP2 a ten server pushing, o kterém tady Tomáš mluvil. Nicméně zatím, prosím, pro potřeby téhle přednášky zapomeňte na Tomášovo doporučení, že nikdy neinlineujte CSS-ka. Uděláme výjimku, pro potřeby téhle přednášky budeme inlineovat CSS-ka. Tak, tolik k tomu technickému pozadí. Teďka řekli jsme si jak a řekneme si jak ještě víc do hloubky, ještě neodcházejte. Pak si řekneme taky proč, jo, k tomu mi slouží tady tenhle relativně složitý graf. Představte si situaci, kdy přijedete do zastávky metra a teďka se hrozně chcete podívat na nějaký web, jo, váš oblíbený. Jo, já nevím, něco, co není zrovna rychlý, jo, Google se vám načte rychle, ale co třeba, já nevím, idnes.cz, jo, nebo něco takového, prakticky cokoliv, jo, i třeba nějaký e-shop český. Tak tady v tomhle bodě, na té timeline, vyťukáte tu adresu, jo, vyťukáte www.něco.cz, teďka ten prohlížeč pošle ten request na ten server a teďka relativně rychle vám přijde HTML odpověď do toho browseru. Jo. To je tady tenhle bod. Ve chvíli, kdy přijde HTML do browseru, tak browser je schopný udělat jednu věc, jako vybuildovat dom, jo. Poskládá vám dom, jako první verzi domu. Jo, nicméně v tom domu zjistí, aha, hele, tady je nějaký problém, tady máme CSS-ka ještě. Jo, a ty CSS-ka pravděpodobně aspoň trošku změní vzhled stránky. Jo. Je velice pravděpodobné, že stránka nebude Times New Roman modré odkazy. Takže nemůžu si dovolit to zobrazit, to si říká prohlížeč. Jo. Pak další krok je, že aha, tady jsou ještě JavaScripty a pokud je nenačítáte asynchronně, tak na ně opět čeká. Jo. Takže díky tomu, že tam máme ty ošklivá CSS a ošklivé JavaScripty, tak ten prohlížeč prostě čeká s vykreslováním, i když vlastně už nějaké informace o té stránce má. To znamená, že jsme tady v téhle fázi. Jo. Tady, kde je ta šipka, tak to prosím vás pěkně, už vyjíždíte ze stanice metra do tunelu. Kdybyste nebyli v metru, ale někde na vzduchu, tak bude trvat nějakých vysokých desítek vteřin, bude trvat to, že vám ten mobilní prohlížeč vybuilduje CSS-om, což je CSS-ková obdoba domu, pak musí spustit JavaScript a pak znova vybuduje dom a to je teprve ten finální dom, jo, který už může zobrazit. A tady sláva, zelené políčko, prohlížeč může tu stránku vyrenderovat. Jo, takže až tady vlastně v tuhle chvíli on je schopný to zobrazit. Bohužel tady už jsme v tunelu a už se nic neděje, takže koukáme na prázdnou obrazovku a těšíme se na příští zastávku. Takže
tolik to teoretické pozadí, proč je vlastně potřeba to dělat. Jo. Tak, a připravil jsem tady takový experiment, takže prosím vás, jo, máme nějakou jednoduchou HTML stránku, jo, tohle je ona. Jo, je to takový jakože článek na nějakém serveru, jo, responsivní stránka. Já jsem si to tady pustil v Chrome Developer Tools. Kluci to přede mnou nezmiňovali, pokud se nepletu. Tady je úplně úžasná věc, pokud to používáte a neznáte, tak tady si zmáčkněte to tlačítko s tím mobilem. Jo, to se pak dějou zázraky. Jo, všechno se změní a najednou se zamilujete do Chromu. Protože je schopný emulovat různá mobilní zařízení, ale taky je schopný emulovat různé rychlosti načítání stránky. Emulovat, prosím vás, jo? Takže on je v tom hodně optimistický. A je taky optimistický v tom pojmenovávání, protože říká vám tady, že třeba průměrné 2G, jako průměrný Edge, že má 250 kg za vteřinu. Jo? Tak to bych teda chtěl vidět, to průměrné. Já ho chci, tohle průměrné, ten průměrný Edge chci. Prosím vás, v Česku podle nějakého toho internet pro všechny je ta průměrná rychlost ještě o polovinu nižší, jo? Toho Edge. Takže na to pozor, jo, trošku to zkresluje. Já jsem si to tady načet na Good 2G, jo, což je 450 kilo, což v Česku je tak jako asi nějaký ten, a nějaké to 3Gčko to bude, jo, když budeme jako hodně optimističtí. Jo, a teďka se mi to tady načítalo a stalo, teďka tady vidím v záložce network, tady vidím přesně, jak ten prohlížeč to načítal. A tady jsou důležité dva body. První je ta modrá čára a druhý překvapivě ta červená čára, to byste nečekali. A tam jde v zásadě o to, že ta první čára je moment, který je velice blízký tomu, kdy ten prohlížeč už to může zobrazit. Jo, žádný standard neříká, kdy prohlížeč může zobrazit stránku. Každý prohlížeč to dělá prostě podle sebe. Nicméně ta událost DOM content loaded v JavaScriptu je tomu nejblíž. Jo? Takže tady ten Chrome vlastně si říká, hele, tady prostě už jsem načet všechno, abych mohl tu stránku zobrazit, ale ještě třeba se něco potom stane a ještě ji nezobrazí. Ale to není až tak důležitý. Každopádně, tady vidíte to, že ta modrá čára je až zatím, kdy se načet, vy to asi moc nevidíte, co, ale já budu optimista, že máte lepší oči než já. Každopádně, tahle modrá čára, tohle je ten čas, kdy se načítají ty CSSka. Jo, to jsou ty vaše velké CSSka, co máte v hlavičce. Tak, a teprve v tu chvíli dostane dost informací na to, aby to mohl zobrazit. Takže první nástroj na testování Developer Tools. Jo, to vám jako dost pomůže na takové to jako běžné domácí testování. Když chcete být profik, tak tohle, od tohohle přejdete potom k nástroji k úžasnému, který se jmenuje Web Page Test. Jo, a ten nástroj umí kromě jiného dělat to, že vám zobrazí taková krásná čísla o té stránce. Zobrazí hrozně moc, jako 90% vůbec nerozumím, ale důležitý je tady tohle. Jo, prosím vás, start render, on vám přesně řekne, kdy ten prohlížeč jako začal tu stránku renderovat. Jo, to je jako číslo lepší než ten DOM content loaded. No, ale co je ještě důležitější, tak to je prosím vás speed index. Prosím vás, používáte někdo speed index, měříte si speed index. To je prosím vás, od teďka si to budeme dávat na vizitky, jak velký máme speed index. SEO experti si dávají na vizitky, jaký mají page rank, že jo. Tak speed index je page rank pro kodery. Jo? Speed index říká, jak jste dobří v rychlosti načítání stránky. Je zatím nějaký hrozně složitý algoritmus, který vám řekne, jak jste na tom. Bohužel teda nemáme to tak dobrý jako SEO experti, ale ti mají čím větší, tím lepší, že jo? My máme čím menší, tím lepší. Jo? Takže tady máme speed index na tom našem mini webíku, máme speed index 11 000 něco, jo? 11 000 a nějaká čísla. Což není příliš uspokojivé. V Americe takový ti jako největší borci říkají, že pod 1000 to musí být, jinak jste fakt nula. Takže budeme se snažit to nějak zlepšit. Jo? Takže další úžasná věc, co ten web page test dělá, tak to je tady tenhle filmstrip, to je něco podobného, co se chystá nově do Chromu. A to je právě tady tahle krásná věc, kterou si můžete zobrazit i ve videu, ale na tom videu to není tak hezky vidět. To je to, že vám prostě jednou za půl vteřiny tu stránku vyfotí, zatímco se načítá. Jo, vy si ji pustíte třeba, tady tuhle stránku jsem si pustil, ať se mi načítá na Chromu, ale z Vídně a na nějakém Edge, jo, ne, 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 nebo na 3Gčku.
Na Edge konkrétně, ano. Jo, takže tady prostě vidíte 3 vteřiny, já to přiblížím trošku, 3 vteřiny nic, jo, jste v té zastávce metra. 6,5 vteřiny, furt nic, jo, furt koukáte do bílé obrazovky. Mezitím už ten prohlížeč jako má ty data, jo, ale nezobrazí vám to, protože nemá ty CSS. Až tady v momentě 10,5 vteřiny něco zobrazí. Jo, takže i u takhle úplně triviální jednoduché stránky to trvalo 10 vteřin, než se něco zobrazilo, jo, ve Vídni. Jo, u nás by to trvalo déle. Tak, prosím vás, pak tady zobrazují další hezké věci, ale těma se teď nebudeme zabývat úplně. Tak, a co my teďka musíme udělat? My musíme sehnat něco, co nám vygeneruje, když se vrátím tady do toho slajdu, tak musíme sehnat něco, co nám vygeneruje ty nezbytná CSSka, jo, tady tohle. Tohle je věc, která se dá řešit několika způsoby. Já jsem vyzkoušel asi všechny a skončil jsem u automatizace, protože vy samozřejmě můžete v zásadě říct tady nějakému takovému generátoru, ať vám ty CSSka, které má inlinovat, vygeneruje. To jsou CSSka, které jsou relevantní pro tu danou stránku a pro ten nějakou velikost viewportu, kterou vy mu nastavíte. Jo? To znamená, že mu řeknete, že třeba to chcete pro nějaký tablet, třeba 1024x768, on vám vytáhne ty CSSka, které jsou relevantní pro to první zobrazení. Nic dalšího. No, potom další cesta, samozřejmě lepší, je nějaká automatizace. Tady máme nástroj pro Gulp od Adyho Osmaniho a tady je nástroj pro Grunt, který se jmenuje Grunt Critical CSS, to byste nečekali, takový název. Tak, a ten vlastně, tomu řeknete URL, pokud znáte trochu Grunt, tak mu řeknete URL té konkrétní šablony, pro kterou chcete vygenerovat to kritické CSS, to znamená třeba homepage vašeho webu, nebo detail produktů, nebo kategorie produktů toho webu. On vám pomocí nějakého browseru Phantom.js, který běží na pozadí, ale to už jsou přílišné detaily, vám prostě z těch vašich CSSek vytáhne ty CSSka, které potřebujete pro to kritické zobrazení. Tak, další parametry, které tady jsou zajímavé, že mu řeknete velikost viewportu, řeknete mu, kam to má uložit a řeknete mu, odkud to má brát. Tak, po nějakém takovém jakože prochroustání ten grunt vám uloží verzi CSS, která je určena pro to inlinování. Tak, a teďka ještě potřebujeme něco, co nám poskytne tady ten další řádek, jo? Tady tohle, nějakou funkci load CSS. Samozřejmě je možné si to napsat sám, pokud je někdo odvážný, já tak odvážný v JavaScriptu nejsem, tak dávám přednost hotovým řešením. Co se týká tohodle workflow, tak je na to výborná knihovna, nebo tak, dejme tomu šablona, která se jmenuje Enhance.js a je to od Filament Group, což jsou autoři i tady tohodle grunt tasku. A tady vlastně najdete spoustu funkcí pro podmíněné načítání třeba JavaScriptu, načítání CSSek. Tyhle věci všechny tady už máte v ceně. Takže co já potom potřebuju teda udělat v té stránce? V té stránce udělám, když se teďka podívám, jak to bude vypadat v tom kódu. Původně ta stránka tedy vypadala nějak takto, jo, standardní, tady máme nějaký viewport a to jsou ty velké CSSka. A teďka nově ta stránka vypadá tak, že tady sice ty CSSka máme nalinkovaný, ale takhle v metatagu, jo, a to Enhance.js používá pro deklaraci té cesty k těm plným CSSkům metatag. Potom vlastně tam musíme vložit přímo tu knihovnu, která se stará o to načítání, jo, to znamená, já tady vkládám celý ten Enhance.js, vy tady můžete vložit klidně jenom tu knihovnu Load.js. No a potom další věc, která tady je, tak jsou ty vygenerované kritické CSSka. To jsou ty CSSka, které inlineujete přímo do té stránky. Jo, to znamená, že se stane to, že ten prohlížeč, když tu stránku načte, rovnou načte ty CSSka kritické, které potřebuje, rovnou tu stránku zobrazí už tu chvíli a pak čeká na načtení toho zbytku. To znamená JavaScriptu a zbylých CSSek. Jo, tady je ještě nějaký fallback pro situaci, když tam není JavaScript v té stránce. Takže v NoScriptu tady je nějaký odkaz, teda link, ne odkaz, link s CSS-kama. Tak,
Jo, takže tohle jsme provedli a v zásadě vlastně ve zjednodušené podobě tu optimalizaci rychlosti zobrazení bychom měli mít hotovou. To znamená, že potom, když bychom se na to dívali tady vlastně zase na tom GUD 2G a si dáme a necháme si to zobrazit, tak tady už to trošku vidíme, jo, že tady vlastně tenhle řádek jsou ty CSS-ka, jo, ty CSS-ka se nám tam nějak načítají, ale ten prohlížeč už na ně nečekal. Jo, ta modrá čára toho přibližného momentu zobrazení té stránky, tak ta se posunula výrazně dopředu. Tak, a potom, co by nám na to řekl, jo, můžeme si to tady zkusit, to bude asi nejlepší to tady ukázat. Já tady trošku snížím ještě třeba tu rychlost, dám tady trošku rychlejší český edge. Tak, a teďka se tady odklepneme, ono se nám to tady nějak bude Viděli jste, že to jako se načetlo hned, jo, ta stránka, že je vidět hnedka. Jo, nemusíme prostě čekat na to, až se Pambu smiluje a pošle nám CSS-ka. Tak, a pojďme teďka se podívat ještě na výsledky toho web page testu. Tady máme nějaký, ten speed index se nám tady zlepšil z těch 11 000 na 4 000 něco. A s tím, že start render, ten moment, kdy v té Vídni, ta naše stránka, kdy v té Vídni byla schopna se začít renderovat, tak je po 3 vteřinách. Tak, a to je v zásadě celá ta sláva. Takže tady vlastně vypadají potom ty výsledky před a po. Když se na to díváme z pohledu toho filmstripu, tak to vypadá tak, že uživatel čeká, po 11 vteřinách něco dostane, a potom po optimalizaci to vypadá tak, že něco dostane už po 3 až 4 vteřinách. Tak, ještě tady mám nějakých pár drobných tipů k tomu Grunt Critical CSS. Je dobrý koukat, občas máte třeba ve stránce nějaké navigace nebo nějaké elementy, které reagují na ponajetí myši. On ten browser, který prochroustává ty CSS-ka někde na pozadí, tak ty schované věci samozřejmě nevidí, takže do parametru force include je dobrý ty věci explicitně uvádět. A taky jsme se teďka s Danem Sebem na posledním projektu dost potýkali se zkratkami. Ten Phantom.js ještě moc hezky neumí CSS-kové zkratky. Občas jsou s tím problémy, občas tam udělá nějakou blbost. Tady tenhle slide slouží spíš k tomu, abyste si nemysleli, že je to úplně bez režie, jo? Že prostě uděláte takhle a najednou se stránka načítá za 3 vteřiny. Prostě je tam s tím spojená nějaká práce, není to ještě tak odladěné, geniálně. Na druhou stranu ji není tak moc toho debugování. Tak, to je před a po. A pak vlastně to by bylo asi k tomu Critical CSS všechno. Pak máme další samozřejmě výzvy, které jako na té stránce vzniknou, jak pracovat s webfonty. Prohlížeče občas nám nehezky schovávají font těsně před tím, než začnou načítat webfont. Rozdělovat kritické a nekritické JavaScripty. Některé JavaScripty, jak jste si všimli, Tomáš už to naznačoval, je dobrý dávat do hlavičky, inlineovat je, a to znamená polyfily třeba a vůbec jako JavaScripty, které jsou nutné pro běh té stránky. A všechno ostatní samozřejmě potom jako asynchronní request do patičky. Tak a lazy load pro e-frame třetích stran. Ty e-framey, jo, to jsou YouTube videa, jo, a tyhle věci, co vám tam jako strkají ti poskytovatele obsahu, tak oni jakoby nijak neomezují ten moment zobrazení té stránky, ale omezují právě čas na čtení té stránky a hlavně vám posouvají načítání vašich vlastních asetů. Jo. To znamená třeba vašich webfontů, vašich ikonek, co máte v CSS-ku, všechno, co taháte z CSS-ka, tak to vám ty e-framey těch třetích stran nějakým způsobem vždycky jako odsunou. Takže kvůli toho je dobrý si na ně nasadit nějaký lazy loading. No a potom jako ta zázračná věc, když tak se podívejte na tu přednášku, responsivní obrázky, nasadit všude možně CSS sizes, když tak si to vygooglujte. Je to způsob, jak nasazovat různě velké obrázky na různě velkých zařízeních. Alternativně tak picture. Tak, a to by bylo, tuším, úplně všechno. Děkuju vám za pozornost.